Ve středu 11. února se v mateřské škole konal karneval. A tudíž měly všechny děti možnost předvést se v nejrůznějších maskách. Během dopoledne pro ně bylo připraveno klání v různých hrách, za které získávali odměny. Těžké, protože má dlouhou sukni, takže jim to leskáme hodně. Ke správnému karnevalu patří také hudba a tanec. Děti si tak zadováděly na známé písně, tančily a zpívaly. Bylo pro ně připraveno také občerstvení se samými dobrotami. Na závěr pak proběhlo ještě losování tomboly, které se děti nemohly dočkat. Následně si své ceny náležitě užili. A to platí i pro celý karneval. No, vybírej. To chceš? Tak prosím. Ty bys chtěl tento balíček?